Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska si dáme zase nějaký líčení. A od té doby, co mám tady tu palku, tak mám chuť prostě vymýšlet tady na ty tutoriály nějaký takovýhle extravagantní líčení, nebo co. A toho se mi strašně moc líbí. Je takový vampy, úplně jako výrazný. Ty tóny prostě úplně jaký. Někomu to může připadat třeba ubrečený. Ale naživo mi to tak jako nepřijde na té kameře, mi to přijde takový strašně jako do růžovaký, ubrečený, ale takhle se mi to strašně moc líbí v kombinaci s tou rtěnkou, s tou tmavší, takhle do té hnědy. Je to fakt takový vampy prostě, no. A já jsem právě něco takového chtěla vyzkoušet, už když jsem prostě v té paletce viděla tady tyhle ty načervenalý hnědavý odstíny do vínova, tak jsem strašně chtěla něco takového vytvořit. Tak jsem ráda, že jsem to mohla vyzkoušet a podělím se s váma teda o tenhle ten tutoriál. Takže já doufám, že se bude líčení líbit i vám a tím ahoj. No a já dneska po dlouhý době použiju tenhle ten Garnier BB Cream, který jsem už dlouho nepoužila a byl úplně superovej, protože jsem ho měla ráda a perfektně sedí právě na takovýto jaro-léto. Dál se vezmu tenhle ten korektor od Asteru, který nanesu teda pod oči a na takový ty problémový místa, jako je T-zóna a červenaný. No a do pleti ho zapracuju teda na vlhčenou houbičkou. No a na ty stále viditelné nedokonalosti použiju tenhle ten Catrice Camouflage Cream. A celý obličej zafixuju pudrem od Thermacolu. Na konturování dneska použiju tenhle ten bronzer Dream Terra Sun od Maybelline, který je úplně skvělý a je světlonký. A barvičku dodám tohletou tvářenkou od Astoru. No a lehce rozjasním tímhletím rozjasňovačem od Makeup Revolution. Jdeme na stíny a já do záhybu oka použiju tenhle mix stínu od eStyle. No a už si vezmu tuhletu paletku od Freedomu a použiju z ní tenhle ten vínový stín, který nanesu do záhybu oka jenom trošku níž pod to, co jsme právě vytvořili. Před slíbíčku použiju tenhle ten třpitivější vínový stín, který je úplně nádherný, pak podzimní. A lehce rozblandím okraje. Stejný vínový stín použiju i na spodní víčko pod řasy, což není vidět. A trošku rozblendím. A použiju černou tušku na spodní waterline. A taky lehce k řasám místo linky. Teď si vezmu černý stín a tím lehce rozmažu tu horní linku, kterou jsme právě nakreslili.
Na řase použiju řasenku Great Lash od Maybelline. No a teď lehce pročešu a zvýrazním obočí. Na ty použiju tuhletu nejlepší rtěnku od Trendy Dab v odstínu 470 met. No a líčení máme kompletní.